Předněj, předněj do prostoru, ne do nohy, předněj. Předněj. Vnímej se stejně, ať se tady nesrazíme. Pojď, Váro. Pěkný, předněj, nebouž se to dát předněj. V klidu, nemusím hned dávat, tak si to vyvedu a počkám si na to správný přídlo, až mi tam nalítne. Jasný? Tak dobrý, ukazoval jste, řekl jste. Super. Jdeme ještě jednou. Jdem. Dobře, předněj. Ruky předněj, ne do nohy, předněj. Denis! Jo, lepší. Hledej křídla, hledej křídla, víc za pídek. Třeba nedostaneš bal, je to jedno. Uvolníš kámošový místo. Louky, pěkný, ukaž si rukou ještě. Nevadí, nevadí, není dobře. Ještě jednou, už tam jdeme dva míče. Nejlepší borci to udělají tak, že si naběhnou, ještě si kontrolou zadek, jestli tam vážně můžou jít. Jo? Někdy to jde v rychlosti. Předněj, předněj, pomoci musíme zlepšit.
Dobrý, zastav. Tak, rozešvihej se klidně ještě, co potřebuješ do strany. Dvakrát. Ale taky to cítíte, že ten kámoš tam nejede. On sice běží, ale pak se zastaví a přijímá, že stojí to přihrám. Jo, jo, cítíte to.
dobře, neboj. Lovej rabě. Pojď, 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 p
naváděj, využívej celý prostor. Když to nejde, otoč, dobře, číhej, se skočením. Využívej celý prostor.